Zemský zepčinec Tlumačov patří mezi tři státní organizace pod ministerstvem zemědělství a na rozdíl od Národního zepčina v Kladrubech, který se zaměřuje na chov starokladrubského plemene, starokladrubského koně, tak oba dva zepčince, jak v Písku, tak v Tlumačově, se zabývají plemenitbou a hlavně podporou zemského chovu koní českého teplokrevníka. My kupujeme hřebečky ze zemského chovu a snažíme se je dovést až k základním zkouškám výkonnosti a tím pádem je raně a následně i ve vyšším sportu testovat a tak následně ukazovat, jak nabídnutí plemeníci ovlivňují chov českého teplokrevníka u nás v Čechách a na Moravě. Zemský zepčinec Tlumačov byl založen v roce 1925. A už již od této doby tady vznikla velmi dlouhá tradiční akce, která měla několik desítek tisíc návštěvníků v té době největší slávy. To jsou jezdecké dny na Bahňáku. Po roce 1996, kdy tyhle jezdecké dny měly dlouhou tradici a přišla velká voda na Moravu, tak vlastně toto na 24 let usnulo a vlastně minulý rok se nám podařilo tuto tradici jakoby obnovit. Zdálo se nám, že tohle přírodní prostředí se nejlépe hodí pro závody střežení, případně do budoucna možná i závody military všestrannosti.